Krásnou sobotu přeji. Sobota nám už lépe otočí zrak k vizím a směrům celého roku. Možná bych si řekla, že nic nebude tak jasné a návodné jako tento víkend, tento den a tento čas, ve kterém si pouštíte tuto nahrávku. Celkový obraz se skládá skrze to, co se děje kolem nás. Tak to chytněme a někam si to zapišme. Může to být dokonce něco, co nám ale přidělá práci? Protože to bude možnost navíc, něco navíc, informace navíc, zcela zbořené dosavadní plány, ale možná dobře. Možná už jsme byli rozhodnuti a ono tady je ještě něco jiného a sakra, stojí to za úvahu. No tak chvíli s tím vším tedy žonglujme, protože je to potřeba, abychom něco pochopili, něco se naučili, nějak se lépe rozhodli. Tedy je to vhodný čas pro sbírání informací, otevřené oči, setkávání a vnímání toho, že odpovědi jsou vážně kolem nás. A pak jde o to, jenom to všechno citlivě a správně zasadit do kontextu našich životů a toho, co právě prožíváme. A vůbec přeju krásnou sobotu.